Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady ten malinké pískadýlko, které jsme vám představovali na našich facebookových a webových stránkách. Je to Lilianka. Ona s tím jménem už přišla, my už jednu Lilku máme, takže z Lily jsme udělali Lilianku, aby jsme měli Lilku černou a želvovinovou Lilianku, na kterou právě koukáte. Aby se to nepletlo, ono se to bude tak i tak plést, ale to dáme. Je to malá holčička, byla nalezená na stavbě na Slavě a jeden vlastně stavební dělník si kočičku nechal v provizorní ubytovničce a naše jedna mozorná dobrovolnice vlastně Lilinku vozila k nám na ošetření na veterinu. Jenže ta péče nebyla stoprocentní, stavební dělníci se stěhovali, kočička skončila vlastně v péči maminky stavebního dělníka a potom bývalé přítelkyně. No zkrátka dobře, jenže tadyhle za krčkem se jí vytvořila lézička, která se nehojila. Kočička nebyla v původním domově ošetřována tak, jak měla. Neustále se dostavovaly potíže a všechno vlastně zařizovala naše dobrovolnice, která se trápila, kočičku převážela, dávala instrukce kočičku ošetřovat v té původní rodince. Stejně se tak úplně nestalo, takže zbytečně se nám protahovala léčba, až jsme se rozhodli vlastně kočičku odebrat z původního domova a nechat ji v útulku s tím, že ji tady dohojíme a najdeme ji pořádný nový domov, tam, kde si budou hradit poté po přeléčení vlastně veterinární péči, když si ji odeberou k sobě domů. Takže takovýhle záležitosti jsme řešili velký, náročný a tak dále. Po celou dobu to bylo několik x týdnů, kdy se naše dobrovolnice o kočičku starala, vozila ji, my jsme ošetřovali, pak jsme ztráceli smysl, protože opravdu pokud se to nedotáhne do konce a původní páničkové majitelé kočičky vlastně ji nevěnují plnou péči, tak se ta léčba bude protahovat a marníme tím čas. Takže přátelé, máme tady krásnou holčičku, kterou zatím řešíme ten krček, vypadá to dobře. Vy se mějte krásně, Lilianka, pozor, vás zdraví, mějte se, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Ahoj.